na půlku. What? Předtím já už vyžehneš tady dlouho. Speciální zbraň. No třeba já nevím, bude... Oho, nazdar, tak... Minus. Kam? Já lubiu Bašo, je... Minus! A? Ty vole, ty myslel. Já bych pode mě dostal hlavu hnedka od něj. Ty vole, pojď. Dám vole, hlava. Ty vole! Nazdar, vole. Ty pičo, mám péro, jak to, jak tři. Povalču, kůle. Freddy Houlet. Co to dělá? To je typický autismus toto. A ještě tady stojí jak bot, ty ve, totálně. To vyběhne, nevím ty kreténi, to furt vybíhají ten short, vole. Mid, mid, jeden. Svůj skoč, ty vole! To je normální. Kdo to běh? Škoda. Ne, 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 Fubba, Fubba má právě štěstí ve hře. A co, co, to flash, dobrý, dobře vymyšlený. Nežím. Kon! Ty vole, ty vole! Skákej ty kundu, nebude mi jo. Pekně. To je kam, má 15 HP. Monster mi jo. Mám tu smoke, dobrý, mám tu smoke. Taky je retardovaný jeden tu monstru bude, anebo vám půjde přes shot. Zase short shot. Pojď, pojď. Jo! Ty vole! Je on bullet. I need more bullets! I need more bullets! Je pod palácem. Nice, to byl on. Ty mi hodíš ten flash, já ti flashnu. Chceš to flashnout out? Jo. Flashu na levou stranu, jo? Policajní brutalita. Jo, tak jo, tak jo. To nějaký... Nezby zabíjel. Hej, padlo, co děje? 40, vám do zemka. Hezký piče, co to bylo? No, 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 duchu. No, dobrý. Tam jsem jí dal záda. Oba tam jsou. Ještě jeden. Ježiš. Nemáš trošku hulení? Nemám. Já nehulím už. Bylinkář je vole, co to je? Bylinkář. Já. Coming mid. Ježišmarja, já zabiju všechny. Co tu? Zase, ty jo, oni furt chodí, ty jo. Rudy Jura, 90. Hezlo. Já jsem koukal. Jeden jde banánem. Jeden na ovni. Pravo bude jeden, vlevo taky. Jsou idioti. Secret možná, ne? Ne. Heaven.